Maty, když jsme dělali naposledy po zápase rozhovor, bylo to v Olomouci, ty jsi měl 1+1, dneska ho děláme v Teplicích a ty máš 2+0, tak jak moc ti tyhle pozápasové rozhovory baví? Tak ty rozhovory mě nebaví nikdy, ale je to příjemnější, když jsou ty body a dělá se to jednodušejc. Stejně jako v Olomouci jsme po poločase vedli 2-0 a stejně jako v Olomouci jsme si to v druhé půli zkomplikovali. Jak moc nervózní byl závěr utkání, protože jsme nedokázali dát ten třetí gol? No, tohle se těžko komentuje, ale ty závěry utkání jsou hrozný. Byl to podobný zápas jak v Olomouci, akorát Olomouc vlastně tehdy hrál o jednoho míň, ale my krásně zvládneme první poločas, vedeme 2-0, ale i kdybychom vždycky přestali hrát, zkomplikujeme si to a naštěstí máme, musím uznat, že fakt bojovný tým, že vždycky to dokážeme uhrát, ale to se nemusí stávat pořád, ale musíme změnit nějak naše nastavení a pokračovat v té hře a přidat goly v druhé půli. Dneska pro tebe asi klíčový parťák na hřišti Vence Drchal. Jak bys ohodnotil jeho výkon a to, jak tě po každý našel? Já bych řekl, že oba góly jsou Vendy, protože poprvé krásně vybojoval bolon, s nimi to jenom posunul, na mě bylo jenom zakončení a v té druhé situaci krásný náběh, obešel hráče a zase to samý do prázdny jsem jenom zakončoval. My jsme se bavili v týdnu, že ani jeden z nás snad někdy nedal góla do prázdny a vlastně dneska jsem dal góla do prázdny. Nám před zápasem ze zdravotních důvodů vypadl mimo jiné taky Jusuf, tak jak jste se připravovali na tu ofenzivní část dnešního zápasu bez toho, s tím vědomím, že tam nemáme toho vysokého hráče? Tak nebylo tam nic speciálního, byl tam Risto, který taky umí vyhrát hlavy, udržet balón, ale samozřejmě není to Jusy, který tohle má možná dokonce nejlepší v lize, ale úplně speciálně jsme se nepřipravovali, to se může stát, máme kvalitní lavičku a víme, že kdokoliv ho dokáže nějakým způsobem nahradit. Čeká nás teď takzvaný anglický týden, protože ve středu jedeme do Drnovic, kde budeme hrát pohárový zápas s Vyškovem a potom máme v neděli doma další pro nás důležitý souboj s Pardubicemi, další 3 body ve hře v lize. Jak náročný je ten program pro fotbalisty Bohemians? Tak ty anglický týdny na to trénujeme a měli bychom je zvládat. Samozřejmě, že je to těžší, než když hrajeme ob týden, ale jak jsem říkal, máme dobrou lavičku. Ty hráči, co hrajou, taky dokážou zahrát 3 zápasy v podstatě v týdnu, takže by to neměl být problém, akorát, jak říkám, musíme se na to hlavně připravit v hlavách. Dnešní vítězství nás posunulo v tabulce do těch klidnějších vod, byť ty bodové rozdíly mezi týmy nad i pod nejsou tak veliký. Je i tohle třeba něco, co může dát klid do hlavy i na kopačky? Tak samozřejmě, hlavně my jsme... Ani si nepamatuju, kdy vyhráli 2 zápasy po sobě. Teď sice nemáme 2 vyhrané zápasy po sobě, ale ze 3 posledních zápasů jsme udělali 7 bodů, což si myslím, že je super. A teď máme dokonce i doma Pardubice, kde musíme zlomit tu naší, řekl bych, špatnou bilanci doma, že tam moc nevyhráváme a těm fanouškům, co na nás chodí, bychom to měli vrátit a vyhrát a to by nám mělo pomoct se znovu posunout. Když jsi zmínil fanoušky, tak velká řada z nich si udělala uprostřed toho prodlouženého víkendu výlet do Teplic. Dneska tady byl plný sektor hostů, tak co pár slov našim věrným fanouškům? Tak je to skvělý. My jsme vděční, že nás vlastně podporují, i když se nám nedaří. A ať venku nebo doma, tak fanděj jsou slyšet a my jsme za to fakt hrozně vděční, že vlastně jsou součástí nás. Takže ten úspěch není náš, ale je. Nás všech, takhle bych to řekl, nejenom hráčů a týmu. Maty, díky, jdeme si zařvat. Dobře.